prosím tě, no, Ve střihu, jo? Jo, jo. To není tak, že si tady zaparkujete 4 auta. Víš? Ty auta musí pryč, ty tady nemůžou být. No? Ne. No ale já to pryč. Tam prvná bylo vyto. No, to vím, že... Mami! Pojď otevřít. Pojď otevřít ty dveře. Tak ještě jednou. Pojď sem, pojď, podržíme teď to. Pojď. Mami! Tak se vám to uspívej. Tady to fotí se. Děkuji. Tak, mám s tím autem odjet? Nebo tady mám nechat? Odjet, jo? Tak já jsem odjet. Tak jo, dobře, tak si se dobře. Chudák, nevím, to tady prostě nevím. Ty, už jsem to dala. Usně se. Já už jsem to dala, prosím vás. Jenom ne tohle. Sír. Tamhle ty černoušky natočte, podívejte, jak jsou krásné. Podívej se. Ale ty jsou dobrý. No, to je. No, tak ale já nevím, vlastně jedu. Tak jo, to oni se To tebe mám rád, na tebe já nepotřebuji. Tady potom v šatně, nebo to vezměte se vám tady nikdo nevypíl, přijde další svatba potom. Takže ještě mi chybí někdo. Je to by takový dotaz, protože tady není místo. My s tím místem stojíme. Tady po straně. Ne, to já vím, že já to dělám, když tady se objeví, že ať nám vydají ty místa, co tady jsou vyhraženy. Jako my stojíme normálně na parkovišti, jsme to dali, jako, ale má to mašle, tak budeme doufat, že jsou rozumět. Doufám. vybíráno, jak to řešíme. Víte, ono to je hrozně s tím parkováním tady, no. A přitom tady jsou vyhražené místa na svatby, jo, ale je tam zaparkovaný auta normálně civilní. Jo, takže prosím vás, běžte si tady takto do těch prostorů dole, a tady, kdo si potřebuje odložit, tak může tady, no, musím se chtěli zeptat, Takže se nám nic nestane. Já když tak vyjdu a tam vydají tady místa vyhražené, to nám nevydají, takže zatrpěl.
Pojďte bráchy, nefotíme se spolu. Máš to tam víc do větky, nebo? Jaký kultur šampaňský? Já nevím, to tě šup pro něho ne. Já tě to ještě no, že jsi vzpomněl Zdeňku. Je toho moc. Tam jeden stačí, jo, jedna stačí. Je to pro novomanželé, svědky a pana udávajícího 5 skleniček, ano? No, tak, jestli můžu, já řídím, takže já ne. Já jenom jako jen ruky, ale... Typ nebudu. Macháčková Dvořák, jo? Machačková. Jo, Machačková, jo? No, Macháčková, nemá. On to není, ale... je to možný, ale ne, to by se mělo stáhnout z toho.
Vážení snoubenci, dovolte mi, abych vás přivítala v této svatém síni. Spolu s vámi vítám i vaše rodiče, svědky a všechny přítomné hosty. Oddávat vás bude člen zastupitelstva města Hradce Králové, pan Miloš Kučera. Prosím přítomné, aby laskavě povstali. Děkuji. Vážený pane oddávající, dovolte mi, abych vám představila snoubence. Slečna Věra Machačková a pan Zdeněk Dvořák. Snoubenci si nejsou vědomí žádných okolností, které by jim bránily v uzavření manželství a dohodli se, že budou užívat společné příjmení Dvořák Dvořáková. Prosím, můžete se posadit. Vážená nevěsto, vážení ženichu, vážení svatební hosté, dovolte mi, abych i já vás přivítal v této břadní síni jménem Královského vinného města Hradec Králové, jménem svým. Vážení snoubenci, dnes je váš svatební den. Přicházíte sem proto, že jste se dobrovolně a svobodně rozhodli spojit před zákonem a před námi všemi svoje životy, svoje osudy, svoje tužby a přání, protože jste se dobrovolně a svobodně rozhodli pro společnou budoucnost. Přicházíte zajisté do zralé úvaze, s vědomím, že v manželství vás nečekají i dny plné radosti a štěstí, a také dny, kdy se možná nebude vše dařit. Přál bych proto vám a také všem vašim blízkým, aby vás po všechny vaše společné budoucí dny provázel aspoň malý kousek lásky, která vás přivedla dnes sem k nám. Dokud totiž o vás bude přítomná vaše láska, dokážete překonat všechny nesnáze a těžkosti, které v životě střídají okamžiky pohody a štěstí. I přesto, že nyní máte být na vše spolu, prosím, zachovejte si své přátele, koníčky a známé, abyste později nelitovali ukvapený rozhodnutí. Svatba těchto dvou lidí částečně změní životy vás ostatních zde. Popřejme jim tedy všichni do společného života hlavně odvahu a vytrvalost čelit všemu, co teď jen možná matně kuší, všemu dobrému i zlému. Přejme jim, ať nepovolí to pouto, které k sobě váže, a vydrží všechny ty pocity štěstí, zřelosti a citu, které lidé pociťují na začátku vztahu. Ať to, co bylo v prvním obětí ve dnech, tisících, letech a třeba i desetiletích, nevyprchá. Ale v tom vy, prosím, i občas buďte oporou. A výstěv vám, vážení snoubenci, jelikož slib, který nás nyní čeká, nedáváte mně nebo něčemu vyššímu, ale sobě navzájem, prosím vás, abyste se otočili čelem k sobě a to případné ano si řekli do očí. Vás ostatní poprosím, si povstaníte. Děkuji. Vážený pane ženichu, dovolte, abych se ní zeptal, zda dobrovolně a vážně vstoupíte do manželství se přítomnou Věrou Machačkovou. Ano. Děkuji. Nyní se táží vás, vážené město, zda dobrovolně a vážně vstupujete do manželství se přítomným Zdeňkem Dvořákem. Ano. Děkuji. Protože nejsou známy žádné překážky, které by bránily uzavření vašeho manželství a splnili jste všechny podmínky, které ukládá právní řád České republiky, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Nyní si můžete vyměnit svůj prsteny a první manželství.
My vám přejeme ještě jednou hodně štěstí a můžete pomalu odcházet a za vámi pak půjde vaši hosté. A já poprosím o to důvod ze svého výpadky, co nejvíc vyšťové, jo? Že já jsem tím Tady, pojď sem. Než toho. Někdo jít na tu pravou stranu, ať to není tak někdo dolů, takhle, tak. Zendo, usmívej se. Když na to koukat celý život, hele. Smíš se, dneska to máš naposled. Dobrý. No jo. Roztleskaváčku si měl. Mám holovka? Skolik mu ukázal to fakt. Já vás tam, hele Romane, já vás tam. Ježiši Krista. Ještě gratulace. Dobrý den. Ať vám to vyjde, ať jste zdraví, ať se daří. Přání má Denda zatím a přijdete k nám. Dobře. Já taky, to zapomněla říct. A je to i od našeho, jo? Oni jsou v Itálii, jo? Od vládě taky, oni jsou v Itálii. Petra, jo? Musí, ježiš musí. Já si ho vezmu, sedí to do jo? Já vám dám to, počkám tady na vás, jo? A vy se vrátíte a dovezu vás, jo? Jo. Když tak kabát jsem měla, a ti není zima. Já jdu jenom teď jenom moment. No a to je hezký. Děkuji. A máme to přesa.